Zdravíčko, dámy a pánové, dnes se snad už konečně dostaneme do té nemocnice, kam směřujeme. Konfrontovat Noru. Přesto předpokládám, že cestou tam rozhodně narazíme na odpor. Nicméně stále se nacházíme v místě, kde se odehrával trailer. To víme moc dobře, jelikož tady odsud oni přicházeli, ale já jsem se rozhodl, že rozhodně nebudu následovat nějakým způsobem přímo ten trailer, jelikož v traileru víme to, že tady odsud utíkala, neboli ale utíkala odsud a utíkala do těch prostorů, které nejsou tak nějak úplně stejný, jako si to pamatuju, až na to, že ona tudy má utíkala. Takže já bych to probnul jednodušším způsobem, normálně. Tady přestal ten pořádný barák, který vypadá rozhodně šťavnatě, no prostě a jednoduše, určitě tady bude mega hodně věcí, které budou vybrat. 100% a nebo taky ne. A jasně, náboj, hnedka takhle z fleku, no vidíte, jak je všecko v pořádku. Přesto, ještě co jsem chtěl říct, tak jsem ještě lehoulince jsem si prošel zpátečně oblast, kterou jsme právě už prošli, aby jsem našel nějaké speciální věcičky, jelikož které jsem určitě minul a takhle všechny věcičky okolo toho. Jelikož mám lékárničku, to je velice důležitý, jelikož bez lékárničky v této hře dlouho nepřežiju, to jsem se sám osobně právě hnedka zjistil. Tak, ale samozřejmě trubku nepotřebujeme, to víme moc dobře, jelikož mačeta je mnohonásobně lepší, už jen kvůli tomu, že to je ostří. A počka, to vypadá to dost podobně, až na to, že tady by měla být nějaká řádná výloha. A bylo to úplně jinačí v traileru, jelikož to trošku to změnili. To je v pohodě, mám pocit, že ty dveře měly být trošku jinde, měly by být přímo zde. Fakt jo? Kurva, to je strašně divný, tohle je to takováhle část, když to tak vezmu, najedno. Vezmeme přímo tam, máme tu nějaký řádný zámek. Už není. A co pak tu máme hezký, jo, ježišmarja, tohoto Eli v žádném případě nepotřebuje. Tuhle tu chvíli, už vůbec ne. Tak, počkej, podíváme se nějaký lepý, jasně, lepící páska, nějaký ten alkohol, to se rozhodně všechno bude hodit. Tady samozřejmě by toho mělo být mnohonásobně hodně, já to věděl. To je přesně ten obchod, ve kterém se to všechno odehrávalo. Veškeré ty interakce, ten obrovský parchan, jak jsem přicházeli. Pokud si pamatuju správně, tak ten obrovský parchan, který jsem přišel, jako je ten obrovský zízvenec z traileru, tak ten měl řádný kladivo. A jo, to bylo ty kráso, to kladivo. Eli prakticky skoro rozsekalo, nahned, jako úplně. To chci vidět, jaká bude interakce tady, jestli nějaký způsobem ho tady potkáme, tak to bude trošku jinačí maso, jelikož mám dost nábu dobroky, já rozhodně mám, já se když tak pokusím nějakým způsobem rozsekat ho. Tak samozřejmě, ještě jednu lékárničku, kdyby náhodou. Tak samozřejmě, my máme pokračovat s tím vchodem, neboli tím exitem, pro nás to bude vchod, pro ně to bude exit. Ale já tady ještě projdu samozřejmě ještě ty ostatní obchody, jelikož vysoce pravděpodobně tady to bude sakra hodně. OK, tady to asi nepůjde, tudy jsme to všechno vybrali a tady prakticky nic není, pak nic no, tak jo, zdá se, že jediná cesta je jedině tudy mahle. Tak jo, tak jdeme. Kde pak máme ty dveře, měly by být přímo zde, ale tady taky by měly možná nějaký věcičky a tak nic, jdeme. Jo kamaráde, tady ho máme, máš je to specifický kladivo, ty zmrde. Je zmrd, kurva drát. Co vole? Ne, kamaráde, ty hovado, kde seš? No, co děláš, prdel? Jo, přesně takhle ubíral a fakt si to pamatuju správně. Já! Ty hovado, ne. Oni ubírají fakt řádně, tohle není moc hezký, tohle není v žádném případě hezký, ono by to chtělo nějakým způsobem broku proti tomu zbrdovi. Ne, dobrý, vyřízený. Parchant jeden, kde máme? Tady jsou tady dva parchanti, krásu jak řvou, hehe. On řve řádně. Tak, já bych je zkusil co možná nejefektivněji kuknout. Přesně takhle. Jelikož toho absolutně nečekal to ten zmetek. A rychle, schovej se. Jo, fakt. On si myslí, že na mě vyzraje. Ježišmarja, vyzral, kurva drát, to je hovado. Rozbij ho. Nožím. Kurva drát. Já jsem myslel, že nějaký způsobem on na něj vyzraju, až na to, že jsem nevyzral, on mě předpokládal, oni jsou chytrý, jen co je pravda. Tak jo, díky tomu, že máme vylepšenou právě lékárničku, tak se nám pro doplní jednoduše celý životy, což je mega dobrý upgrade, který jsem se hnedka vylepšil. Jo, to je jedna z těch dobrých upgradeů. Tak počkat. On měl nějaký řádný kladivo, kde pak ho máme, tady je.
Tvalově to je celkem slušný, má to sice 3 rány, jenže ono se jedná o to, že to kladivo má garantovaný kill a jedno na komkoliv. No, nevím, jestli na těch obrovských parchantech, ale přesto to má garantovaný kill a to se vyplatí. Jako Horst Fuchs, fakt, že jo. Tak, ale počkat, ono to je sakra těžké kladivo, když to tak vezmete, tak je to mega kus železa, takže ona se ho prostě fakt strčí do batohu, lol. Tak jo, no, já ji do toho kecat nebudu, ale jak se zdá, tak je velice přetížená, už jen kvůli tomu, že tahá spoustu zbraní. No jo, já se ani nedivím. Tak, ale počkat, co můžeme vyrobit? Vypadá to, že už nic moc. Kurva, Derátel, máme nějaký léky. 63 léků, co, do čeho to prcneme? Ohohoho, výbušný šípy, no tak to pojď, tak to chci okamžitě ke mně. A no jasně, že jo, dosah naslouchání, to je rozhodně lepší. O 50% víc, ty kráso, no. A samozřejmě výbušní šípy, ty budou mnohonásobně efektivní vůči parchantům, které mě budou štvat ze všeho nejvíc, až na to, že jsou mega drahý na výrobu. Ty kráso, no jasně, že jo, lepící pásku mi to sežere. Já se ani nedivím, když to musí všechno splatlat dohromady. Tak, nějaký životy, jasně, že jo, ale chtěl by to nějakou výbušninu, jakož bych si celkem chtěl vyrobit moji oblíbenou výbušní ten šípy. Nevadí, vypadá to, že jsem tady kompletně všechno vybral, takže můžeme pokračovat veselé dále. Jo, tohle dáš, prakticky jsme tohoto mohli projít i, no, vysoce pravděpodobně jsme to mohli projít i stealth, až na to, že tady parchanti vyrazí ty dveře s náma, takže asi to úplně stealth nešlo. Ale tak maximálně jsme o tu lidem mohli zdrhnout, ale jeli by, kdo ví, jestli by tohle dokázal všechno rychle rozsekat a rychle to tady ještě odstranit, a kdo ví, třeba jo. Tak, očka, máme tu regály, ve kterých se může cosi skrývat. Ano, jasně, že jo, o tom tady mluvím. 3 do revolveru a nějaká ta lehká výbušnina, až na to, že to nebylo kompletně plný. Lepší nežli nic. Jo, jasně, my musíme pokračovat hořejškem, jo, ale tady ty dveře vypadají taky šťavnatě. Možná se tu cosi skrývá, třeba pod schodama. A do prdele, oni má mě vyzráli. No, jasně, že jo, hodí tam drátěnku. Zkusíme to tudy, neboj se, bude všechno v pořádku, nikdo nás ten nepřepadne, zkusíme to ještě vejš. Máme tu cosi? Jo, jasně, že si můžeme dostat až nahoru, očkat, ale to bude nejspíš vede kompletou už pryč, kam my zrovna potřebujeme, až na to, že tady to bliká celkem dost a můžeme tohle vybrat. Jedna z těch dobrých věcí, tak samozřejmě, už nějaké nůžky, 100% tady budou ještě nějaký, no, do prdele. Kurva, drát, tak jo, no. No, to si jednoduše jenom vyběhnu zpátky. Ty moje běhací schopnosti, všechno v pořádku. Hlavní je se rozběhnout a skákat. Drž se. Správně, správně, správně. Tak, alkohol, teda alkohol, ono to je spíš nějaká hořelá látka, spíš jej řečeno, anebo alkohol, jedno z toho. Tak, počkat, máme tu něco? Lepící páska, potřebuji já něco? No, tady do toho bych to potřeboval, ale ty kráso, máme tu nůžky, to se někde sežene, ono hlavně tady na to taky potřebujeme. Ono máme tady na ten už 2, takže 2 durability, jedna durability bych si vylepšil, bych si jednu durabilitu, takže spíš asi se vyplatí spíš i tyhle ty šípy, takže to beru správně, ber to. Tak, co máme tu ještě, jo, jasně, hadr na naši řádnou lékárničku, všecko se hodí. A jasně, nějaký ty nůžky se taky budou hodit už jen kvůli tomu, že si můžeme rovnou klidně teď udělat tu modifikaci. No jasně, že jo. Tak, počkat, ale tady ta část ještě není vybraná. No jo, tady přímo mají nějaký ten líh nebo co na ten způsob. Dobrá, všecko, co se hodí. Ještě něco? Aha, nějaký dokumenty. Dokumenty ty já nechci, já tady nechci v žádném případě tady ty věcičky. Já potřebuju jiné věci. Kdyby tady našli nějaký náboj dobrokovnice, to bych si jako nezlobil, ale. Nějaký dokumenty, co pak jsem nějaký dokumentární záležitostník? He? Už jsme velice blízko, už to vidím na dosah ruky. No. Takže, to znamená, že Nora bude zakrátko tuhá. 100% už jen kvůli tomu, že jsme velice blízko a když jsme blízko, ona se má třást, takže až na to, že netuší, jestli pro ní jdeme. kdyby to možná tak tušila, jelikož jsme jí zabili už prakticky pár kamarádů společně s Tommy, musíme počítat i Tommyho, jelikož ten má obrovské zásluhy na to, že on zabil jich mnohonásobně víc než Ellie. Ellie si jich, nevím kolik si jich vlastně dokáže sundat Ellie samotná. No jasně, že jo. Troška potápění, neboli plavání, všecko všeho druhu. Jo, my budeme muset ještě dokonce se potápět, já to chápu moc dobře, ale nejdřív. Tady musíme vybrat spoustu věcí, tady ma to nikam nepůjde, jasně že jo, tady to určitě půjde nějakým způsobem vybrat 100 pro.
A je tu nějaký strom? A ne, očkej, tady lahev, spoustu lahví. Kruciál, na co bychom tady měli mít tolik lahví? Tady někdo chlastal, já to věděl, oni se měli dochodí sem někdo na čundr a jednoduše si tady hází pořádnej alkoholovej trip, no jasně, že jo, já to věděl. Tak, samozřejmě, trošku komiksová záležitost, takže počkat, tohle ten vypadá, ty kráso, ta vypadá sakra padoušsky, 100% je to padouch, v žádném případě to není neutrální padouch, ani neutrální, ani v žádném případě to není hrdina. No, za mě je to padouch. Jo, je to padouch. Jo, taková ta věcička, no jasně, že jo, tady samozřejmě pokud někoho zajímá ty lory, jo, můžu to tady samozřejmě vždycky takhle chce nechat. Je to velice důležitý, když to tak vezmu, pokud někoho zajímá přímo ten lore těch komiksových zážitostí. Jako, dle mého názoru je to dobrý lore, ale tak, samozřejmě každý může mít své. A něco za kasou, a jasně, že jo, nějaký dopis, Andoš. Kódo, jasně, kód, 385523, to si nejspíš pamatovat nebudu, pokud to než právě ten samotný kódoš, nebo ten safe něco najdu, ale jakož fakt netuším, kde ten safe je, kdo ví, teď se nějak zjistí, jestli tady někde nahoru nějaký najdu, a počkat, je tu lahev, prázdná lahev, která se může hodit na více možností, jelikož pro nás je to velice důležitá záležitost. Třeba z tady té lahvičky se může dát třeba, já co nevím, třeba nějakým způsobem dýmovnice, to je třeba slušná záležitost, myslím si, že to je dýmovnice, že jo? Jo, fakt jo, na dýmovnici rozhodně máme tady tu lahev a co pak tu máme další, jo? No jasně, že jo, jasně, prostě miny, máme tady miny samozřejmě, máme tady dýmovnice, z toho se vyrábějí a zároveň ještě tlumič, na to nesmím v žádném případě zapomínat. Tato část za toho příští, jelikož se dá dostat tady s tou dírou, tak to bude rozhodně zajímavý. Ale já ještě tady kouknu semhle. Jo takhle, já se budu muset dostat ještě přímo dolů. No jasně, že jo, to tudy má nejspíš budeme muset pokračovat, jenže já to tady ještě rozhodně chci projít, takže lezeme, 100% jsem nikdo nevlezl jen tak prostě a jednoduše, že to chce. A jasně, safe tady ho máme, jenže já si nepamatuju ten kód 3855 a to třetí číslo si nepamatuju, takže bohužel já to si hnedka kouknu těch papírů, jen to tady ještě nejdřív proberu všecko. Tak, ale počkat, lahev, no jasně, že jo, to se o to jsem celou dobu mluvil. A punk, bezvadný, aspoň že si můžeme vylepšit naše zbraně. A nic dalšího tady není, dobrý. Tak jo, nejdřív než proběhnu tady k tomu punku, abych si mohl vylepšovat naše zbraně, tak bych tady hodil ještě samozřejmě ten savoš, kde pak to máme, to je tato hovadina, 38, 55, 23. Tak, 23 na konci, no jasně, že jo. 38, tak, hoď to tam. Tady to máme, 38, kurva, to je 50, to nechci, 38. Ne, prdele, já jsem zase přehnal. Tak jo, špatné tlačítko, nevadí. 38, to očkej, no to tam zůstalo, tak to je správně. 55 a 23. Žádný problém, pokud to bylo 23, protože snad to nebylo 25. Snad 2 to bylo 23. Jo, bylo to 23, už jsem si říkal, dobrý. Co pak tu máš, nějaký výbušnej šíp, já ho vidím. Alkohol, no jasně, že jo, výbušné šípy, nějaká je ta lékárnička, no jasně, že jo, spoustu nábojů a spoustu věcí, které můžeme vyrobit. No tak to lékárničku do mých služeb, prosím pěkně, a výbušné šípy. Ty se mi hodí, kdyby se nějakým způsobem naše akce pokazila, ale fakt netuším, já si radši vyrobím klasický šípy, i když koukám, že nůžky fakt nepotřebujeme, i když ono by to mělo mít tak hrot, aby to nějakým způsobem udeřilo, ale ono houby, co? Tak, ale počkat, co tu pak tu máme hezký, jo, no jasně, že jo, vylepšená nástražná mina, o 50%, a ty krása, ta plocha toho výbuchu bude řádná. No jo, to se nikdy to nesmí chybět, kolik máme vlastně těch součástek, někdo by to tady měl být ukázaný. Prdele, to je jedno, nějakým způsobem, když tady rovnou tady na tohoto vlezu, tak by to měl být přímo ukázaný. Tak, co si vylepšíme tentokrát za 32, zase že jenom revolver, tak proč ne, koukneme na ten revolver, no je to velice dobrý už jen kvůli tomu, že můžeme vylepšit jenom tu kadenci střelby. Jenom o 35 stupňů, teda procent, procenta samozřejmě, 30, tak jo, já do toho těch 30 součástek samozřejmě prcnu už jen kvůli tomu, že ten revolver dává nehorázně velký damage, když to tak vezmu, tak proč ne? Jako já ho využívám už jen kvůli tomu, že když dojdou náboje do jedné pistolky, tak mám hnedka druhou, tak proč ne, když už tu možnost máme. A samozřejmě, ona samozřejmě, když nějakým způsobem vylepšuje svoje zbraně, tak z nich absolutně vyndá všechny náboje a to je jedna z těch hodně zajímavých záležitostí, jelikož to vždycky pak musí samozřejmě nabít a to je trošku ten efekt, nádhera. Tak, co to je?
Já jsem slyšel nějakého cvrčka, slyšel jsi to taky? A přes země asi ne, bohužel. Ale já ho slyšel, to byl cvrček jako svině. No jo. Tady pro nás nejspíš už vpravo nic není, teda možná tady pro nás už nic není, ale my budeme pokračovat samozřejmě dále, jelikož ta nemocnice je už tak moc blízko, no je přímo zde. A parchanti, no jasně že jo. Tak lezeme, musíme to nějakým způsobem podeplout, kurva drátku, kudyma to je, no jasně že jo, tudymahle. Všechno v naprostém pořádku, na to nějaký způsobem zvládne tady tvunima a... Počkej, vyplav nahoru, nahoru! Málem jsme se udusili. Málem, ale není, že jsme udusili, takže pojď, ještě jednou. Tohle protáhneš se úplně v klidu, 100%. Bych měl trochu klaustrofobii pod tou vodou, ale přesto ty krása nahoru. Ha! Svině, tak to jo, tak ta bude první exemplář, kterou kuchneme. Tak jo, tohle to bude sranda. Co? Já něco slyším. A já nevím proč, ale připadá mi to velice povědomí. Don't make a fucking sound. Hands up. Is he? You know a girl named Nora? Sure, yeah. Where is she? In the hospital. We're in the hospital. Yeah, they're clearing out the upper floors. She's somewhere in there. Fuck. That was dumb. No, Ellie nechtěla si náhodou říct, že ona to postrala, teď ve skutečnosti mohla přežít. Ellie by ji prakticky možná nezabila, prostě by ji jenom možná omráčila, ale teď mě zajímá jiná věc. Tahle naprostá nádhera. Kurva drát, teď to zlo zrovna v tuhle chvíli hraju. Jako my ještě samozřejmě mimo záznam, já to hraju sám pro sebe, ale ty kráso, někdo tady hraje Hotline Miami. Naprostá klasika, kterou tak nehorázně miluju. A ono to hraje takový ten specifický soundtrack, poslouchejte. Možná se na to šle slyšet, ty kráso, no, ten soundtrack, jak já ho... Hotline Miami, jak já si ho musím dneska dohrát, to bude sranda. Hraju první díl? Já uvidíme, jestli dodám i ten druhý, jelikož už to mám jak dávno dohrány, jen to hraju po druhý. To je sakra dobrá záležitost, já nevím proč, ale prostě a jednoduše někdy bych to, ten díl právě tady Hotline Miami bych rozhodně chtěl někdy nějakým způsobem dohrát, teda samozřejmě na Let's Play, už jen kvůli tomu, že to jsou řádné záležitosti. Samozřejmě pokud chcete nějakým způsobem, aby jsem si ten Hotline Miami zahrál na Let's Play, co možná nejdřív, stačí napsat komentář a já to připíšu příště do našeho hlasování, bude samozřejmě určitě sranda. No jasně, že jo, parchanti, těch tady bude samozřejmě velice množství jako svině. Bezvadný, to bych chtěl luk, když už ho mám tady nějakým způsobem hotový. Počkat. Prohodit munici, já to vidím, že bych tam měl samozřejmě ty výbušný, to by úplně nebyla ta akce, kterou bych chtěl. Bezvadný, tady jich bude sakra hodně. Tak, to jsou dva, kteří jsou u sebe, samozřejmě, tady máme jednoho exempláře, který tady chodí jen tak tak. A je ve stanu, no jasně, že jo. Hehehe, v klidu kamaráde, to je ženská nebo chlap? Vypadá to na chlapa. Chlap, který tady chodí jednoduše vedle sebe. Počkej. To jako kde? Jo, aha, no jasně, že jo, tady ještě nahoře parchant, který tady taky chodí svýma vlastním způsobem. Já bych chtěl kuchnout co možná nejefektivněji, hlavně potichu, nějaký ty a ty parchanty, takže hezky v klidu, pokud se to posere, budu doufat, že se to neposere, hezky v klidu, tady je to dobrý. Máme tu pálku, která je mi prakticky teď k ničemu, jelikož já bych chtěl využít právě tento kladivo, kurva teda to kladivo je mega mocný. A do prdele tady čokl, to si ze mě děláš prdel, jako fakt jo. Čoklíky ne, a tak jo, no to bude sranda ty vole, ale ty parchanti. Tak jo, co možná nejdál, já se budu muset nějakým způsobem vybrat správný cíl, jakož on teď projde, počkej, on to obchází sem a tam, no jasně, že jo. Máme za sebou nějakého parchanta? Ne, je to v pohodě, teď sem půjde tenhle ten zmetek.
Dobrá, ono je to zastanem, takže by nás prakticky neměl odhalit a já bych ho měl kuchnout co možná nejefektivněji. Nikdo by nás měl vidět, správně, Ellie, sejmi ho. Tak, to nikdo samozřejmě nevidí, jelikož stan je velké krytí. Hol, počkej, on má sekeru. Já chci, jak jsem řekl, chci vyzkoušet tu pořádné kladivo. Jelikož kladivo, kladivo jest mocné. A to jako fakt nekecám, to je fakt mocný, to dává instakilly. Jelikož ono to má své výhody i nevýhody, každá ta zbraň. Jelikož pokud máte sekeru, ano, dá to tak na 2-3 rány kill. Jenže toto kladivo má tento preferenci, že ono to dává fakt instakill na tu jednu ránu. Jako, já, je to taková výhoda nebo nevýhoda, ono to je dost ošemetné. Do prdele! Tohoto je v prdeli, ale tak já vám to udělám tak, že jsem tady udělal blbost a já jsem hnedka zpátky. Přesně tak, tohle je netolerovatelné, v žádném případě jsem nechtěl udělat tu blbost, kterou jsem udělal, prostě a jednoduše, střelit revolverem jako dement do vzduchu. Proč jsem měl vybraný ten revolver, já to fakt nechápu, ale okej. V pořádku, důležitý je, že jsem zpátky a tady ty parchanty rozbiju co možná nejlépe. Potichu! Fuck off. Aha, dobrý, jeden vyřízený. Tamhle chodí ten čoklové, ty vole, tady ty dva jsou tady v klidu, jakož nevidí sami na sebe. A on je důležitý, tady je ta vysoká tráva, jenže vysoká tráva neznamená, že budu naprosto v klidu celou tu dobu, jo. Jasně. Ty držu, bup! Dobrý, vyřízená. Já, samozřejmě, že o mě neví. Teda ví, teď už rozhodně. Chytni ho! Jak jsem řekl, dává tu na jednu ránu. No tak lepší než nic, teď už mám ten revolver, máme pořádný zážitosti, teď po nás půjdou všichni. Psisko? Fakt že jo, ono tady to psisko za chvilku bude dělat tentáklošiny. Kde seš? Já, mám tě. Každou chvilku, ne, hezky v klidu, ono samozřejmě teď půjdou přímo po nás, takže se možná nejrychleji sklidím. Rychle pryč. Tyva ten pes, tyva, ono teď chytne stopu a jsem v prdeli. Dělej, učíkej. Vždycky v klidu, nemusí v žádném případě nás nacházet. Já si nemůžu modifikovat rychle tu zbraň. Je v prdeli, ale pes jde přímo za mnou. Já ho budu muset kuchnout. Dělej, pojď, čoklík. Ej, mamo. Prdele, zatřelo, dělej. Dobrý, je vyřízená. Do prdele, teď mě viděli zase cápci z tajvoců, takže to není v žádném případě dobrý. Máme tu krytí ze všech stran, to je dobrý, aspoň že tak. Počkej, já mám to, takže už se tady vše... já bych to chtěl vyzkoušet. Já to chci vlastně vyzkoušet. Ne. Klid. Já to chci vyzkoušet, kurcina, toto bude sranda. Pojď, vole. Jen pojď, ty svině. Jo, to je fakt sranda. Kurva drát, ty paky půjdeš. Tak, dobrý, klid. Přesně tak. A pojď, vole. A pojď. Kde seš? Schovanej? Ne, já! Tak jo, no tohle není dobrý. Parchanti jedni, tak jo, tohoto půjde trošku jinakým způsobem, tohle půjde jinak. Přelézt a pojď, vole! Kurva teda, to je trošku jinačí záležitost. A oni netuší, v žádném případě. Pojď, vole, mám sekeru a nebojím si ji použít. A nebo taky nepotřebuju sekeru, prostě tě jenom kuchnu. A oni vůbec netuší, ty obíhačky jsou mega dobrý v této hře. A klídek, prostě všichni mrtvolný. Tak, počkej, je tu ještě někdo okolo? No jasně, že tady ještě okolo budou, já zkusím využít ještě ten jeden výbušný zážitosti, to bude sakra velká sranda, pro mě určitě, jak se úplně rozflákají na té malinký části, a ten čoklet, ty vole, ten nemusel chcípnout, jako musel, ale přesto, když to tak vezmu, není to zrovna nic hezký, jo. Tak, schovat do trávy, důležitá záležitost, tamhle ho máme, no jo, už nám jde přímo do pasti, očkej. Já se musím schovat, tamhle ten parchant, tamhle ty mají dokonce náboje do pušky. Oni chodí hodně vedle sebe, tečka, já zkusím nějakým způsobem obejít a toho posledního kuchnout nějakým způsobem přímo tak, jak bych chtěl pořádně rozprsknout, nebo bych počkal, až budou hodně u sebe, do prdele, ono to je takový dilema, jestli to má chci využít jen tak pro efekt, jen protože prostě chci. A nebo, já nevím, já to zkusím, prostě tady ta obcápka, ježišmarja, těch tady ještě kurevesky je. A jedno, ten parchant půjde hezky na... A půjde hezky na řádovku. Dolu. Hezky v klidu, možná by se to ani nevyplatilo, já to asi zkoušet nebudu. Vyrobím si tlumič, rychle, vyrob si tlumič.
Bude dobrý, tlumič se rozhodně bude hodit, přebij si tu zbraň. I když, já budu spíš využívat možná ten luk, ten tlumič jenom kdyby náhodou. Tak, samozřejmě parchan cel někam do prdele, já tady vyberu rychle zásoby. Náboje se rozhodně, že se všechno se bude hodit a ten parchan absolutně netuší. Mám tě! Prdele, nemám, to je v prdeli. Hačka, tak proč to využívám, já teď využiju všechny věcičky. Tak, přebij to. Bude dobrý, teď se bude ten cápek vracet, že jo? Jen pojď, kámo, jen pojď. Neboj se. Prdele, no jasně, že mě samozřejmě hnedka slyšeli. Tady jsou ty zmrdi všude okolo nás, to je v prdeli. Tak jo, do trávy. Klid, pánové, nikdo nic netuší. Rozhodně nikdo nic netuší. Jo, já to teďka obejdu nějaký způsobem, tady to bude rozhodně lepší. Tady, jo, přesně tady do toho místnost, tady do toho místnost přímo za pult. Tak. Oni neví, já je zkusím nějakým způsobem obejít. Půjdeme tudyma, to bude určitě dobrý. Jo, dobrý, oni nás nějakým způsobem budou hledat na té pravé straně té nemocnice, jenže nebudou tušit, že já jsem na té levý. Jo, ale nějaký způsobem je zkusíme kuchnout, až na to, že to bude. Ale jo, fakt jo. Tak jo, na zem. Kuchnout to zmrda. Prdele. To se mi děláš, prdel. Tak jo, nevyšlo to, o se dá dělat, prostě ho zastřelím tu svini. Prostě zastřelíme, a teď ten luk, dolů. Tady tě máme. Kurva, drat, proč to nevyužívám víc, tady je to v prdeli, musíme rychle pryč. Tak, rychle sem, zales. Ne, dobrý, chce to revolver, ty svňáku. Dobrý, rozsekej, dobrý, mrtvá, ženská. Teď nás budou obíhat přímo, no jasně, že tady je ten cápek hnedka napravo, teď nás budou, oho ty vole. To chce broků, jsou moc blízko. Mě dáš prdel, jau, kurva. Zabij, vles ven, dělej, zales. Drž žubu, kurva, vím, že nemáš ruce nebo nohy, ale je mi to uprdele, v tuhle chvíli mě zajímá moje vlastní přežití. Prdele, nech tě bejt, ty svňáku. Víš, co já udělám? Já použiju tohle. Kde seš? No jasně, že jo. Na vole. Odpálilo mě do prdele, to je jedno, je mrtvej. Úteř. No, tak je to správně. Tak je to správně, v žádném případě. Prdele, mám půl sekiru. Vyřízenej? Cápek zadu? No jasně, že jo. Čekaj, to využiju tady tím způsobem, kde mám tu dýmovnici. Hoď to tam. Ha, mrtvej. No tak je to správně, pořádně dozad. Ona nebude tušit v žádném případě, jestli za ní jdeme. No samozřejmě je tuší, že za ní v tuhle chvíli jdeme, až na to, že rozhodně tušit v budoucnu rozhodně nebude. Ještě máme dvě durability na sekeře, až na to, že kurva drát, oni tady se už je živí. No jasně, že jo, ještě tady někde určitě budou. Vypadá to, že když se takhle porozhlednu, tak nikoho furt neslyším, přesto máme vylepšený samozřejmě ten naslouchací režim. Tohle bude se na. Já vám přísám, že tu noru rozhodně ještě navštívíme a 100% ji zkusíme vyřídit, to jako rozhodně. Až na to, že nemám v žádném případě už žádný ty, nemám žádný kurva drát, já už nemám vůbec prakticky nic z těch šípů, to je v prdeli. Já se pokusím teď ještě nějakým způsobem vybrat přímo tady tu samotnou nemocnici, jelikož tady těch věcí je sakra hodně. Tak, samozřejmě tohoto všechno potřebuju, ta část je napěchovaná, krásně, kdybych to nesebral, tak bych prohloupil jako svině tady těch věcí, je. Yeah. 100% tady toho bude mega hodně. Tady jsem, pokud si pamatuju, tak tady byla spousta, tady byla ta puška na zemi ještě. Jo, to je ona. A máme, no jasně, že jo, nějaký ten náboj. Mají celkem řádný zbraně, krucinál, proč nevyužíváme přímo ty jejich. Jelikož oni mají zásobníky a takovýhle věci. A klacek nechci, klacek by mi byl k ničemu, když já mám sám o sobě právě tu. Když já mám sekeru. Sice ano, počkej, modifikace? Modifikaci nemůžeme, můžeme vyrobit jedině výbušný šíp, který je mega hodně mocný, ale já nevím, jestli se mi zrovna vyplatí nějakým způsobem přímo fungovat s tím šípama. Jako do jednotlivých parchantů, jelikož to stojí celkem dost materiálu. Jakože extrémně moc materiálu pro nás. Já fakt netuším. Je dost pravděpodobný, že by to možná se nevyplatí, ale kdo ví. Ano, jasně, že jo, ta část, ta pravá část nemocnice, rozhodně se to vyplatí tady všechno projít. Tak, to by měla být jistá část, nějaký ten alkohol, nějaký ty flašuly tady rozhodně jsou a
Rozhodně tady by měly být nějaký léky, ne? Jako na vylepšování a takhle? Já vím, kudy mám jít, vím, jenom nějakým způsobem to tady chci probrat. Ona ta hra absolutně nechápe, že je důležitý to tady probrat. Ale vypadá to, že to tady jsme probrali už celkem dost slušně, takže můžeme se vydat přímo za Norou. Tak jo, jdeme přímo za ní, kašlem tady na to. Mám pocit, že tady už jsme vybrali kompletně všechno, co jsme vlastně jen mohli. Možná, já kdyby to byla mé staré, já tak bych tady vybral kompletně všechno, každé zákoutí, jakože fakt efektivně. Já bych si tady nenechal, očkej, tohle páčidlo, já si ho možná vezmu kompletně páčidlo. Jelikož má víc durability, rozhodně se bude hodit. Tak jo, lezeme. Páčidlo nepotřebuješ, revolver potřebuješ teď mnohonásobně víc. Tak jo, samozřejmě rozraz to tady, musíš to přetlačit, nemá ani záležitost v tvém životě. No jasně, že aby nás nikdo nepronásledoval, důležitá věc. A dokonce dvě. Jelikož jednu by rozhodně dokázali přebrat. Tak schválně, jen co pod schodama? Tak pravidlo číslo jedna, kontrolovat pod schodama. A zdá se, že tady asi nechtějí dávat nic pod schody, jelikož by to bylo asi moc očividné, když je plná ta nemocnice, plná věciček. A počkat. Tady něco bylo? No jasně, že jo, tady nikdo nedopil náš pořádný líh nebo alkohol. To se také nevyplatí, pánové, tady nedopíjet. A jsme už blízko, velice blízko, ona by měla být za každým rohem, 100%. Až na to, že fakt netuším, jestli tady někde přímo je. Někde tady, ne? Možná každičkou chvílkou, jo, já vím, že by tady někde ta Nora měla být, ale někde jo, no jasně, že jo, šachta. Tak probereme tu šachtou, 100% bude blízko už. Vypadá to, jo, že by to byla ona? Ne, počkej, tohle to není ona, to má trošku jiný typ kůže, teda, jo, je tady ten problém, že to je trošku jiná ženská, než kterou chceme. Jasně, že jo. To je ona, jo, ta úplně nahoře. Máme tě tady, no jo. Jdeme si přímo pro ní, tohle bude sranda. Hezky v klídku. Jo, pohodička, Ellie, nikdo tady není, teda. Pokud tady nebudou ty vojáci, vlf. Pora Ellie? Samozřejmě můžeme jít přímo za ní, koukáme samozřejmě ještě semhle, jelikož vypadá to, že ty vojáci někam zdrhnuli a tady jsou ještě náboje, no jasně, že jo, jen mi to dej, náboje se rozhodně hodí, jasně, že jo, alkoholy mi tady nechávají, dokonce lékárničky, a je full, schválně, počkej, můžu si nějaký způsob vyhýlovat, protože spíše asi je všecko, můžeme mít všechno v pořádku, bereme revolver a jdeme, čekej, lepící paska a jdeme na ní. Don't scream. Put that shit down. You remember me? Yeah. You remember me. What do you want? Abby was here earlier. Where'd she go? I don't know. You shoot me. The sound will have every soldier come running. You'll still be dead. Tell me where she went and I'll think about letting you go. We could have killed you. Maybe you should have. Or maybe you should have stayed the fuck out of Jackson. Where's Abby? You still hear his screams? What? I hear them every night. Yeah. Yeah, that little bitch got what he deserved. You fucking... Ta je svině, no jasně, že jo, prej, že Joel si to zasloužil, to určitě, tak ta dostane, ta musí dostat takovou na frašku,
Ta nezdrne v žádném případě, to si myslíš, že nás zastaví? To určitě, káty, a tak to rob, tak ta bude mrtvolná. Jaž prděl, Noro. Tak, tak jo, tak trošku jinakým způsobem se za tebou dostaneme. A je mi to fakt jedno. Pojď, vole. A to prděle, no jasně, že jo, má tady vojáky skurvený. Tak, ta tohle na nějaký vlačky nezachrání. V žádném případě není možná. Co svině, kam si myslíš, že běžíš? Kam si to myslíš? To je svině, kam seš, Turima, ne? Jasně, že jo, Turima to zaběhla. Hezky se vyhýbat, důležitá záležitost, takže pak seš. Kam si zaběhla? Prej, že si to Joel zasloužil, to jo, vole. Čekej, Turima, ne, do prdele. Do prdele. Kde to je? Já z mě prdele, Turima. Ona se ta přímo zavřela. Ne, ona je fakt rychlá, kurva, dráta je rychlá jako svině. Ne, ty svině, si myslíš, že nás sundáš takhle, jo? Pěstní souboje, jo? Ne, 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 nuž, nuž, ne. Pojď, vole, pojď ty svině. Ha, s pěstní souboje, myslíš si? Kurva, drát, pokud nás sundává skoro telesta Nora, tak bylo tak, jak chceme porazit. Být na pěstní souboje trošku jiným způsobem, přímo Abby, ta má nasvalený svaly. Kurva, drát, tak jo. Dem, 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 dem. A už jí máme skoro. Je v prdeli, přesně tak, Nora, kurva drá, ta svině je rozhodně tuhá, jelikož tady jsou všude spory. A to není nic hezkýho, haha. Tak, ty svině, tady máte, volové. Absolutně netuší. Ale do prdele, vy jdete všichni za ohněm, jen si běžte. OK, OK, hlavně v klidu. Všecko v pořádku, skurvený, hlavně nestřílet, být naprosto v pohodě. Kde pak je máme ty svíňáky? Jo, jo, tady je máme. Ty půjdou hezky na řádovku, pokud začnou střílet, jsou to dementi. Jelikož máme klikery přímo tady. A je to v prdeli, ty vole, pokud nějaký způsob. Máme jako flašku, kterým bysme nějaký způsobem ty parkanty. Mám tě, mám tě. Rozbij ho, přesně tak, hezky, hezky nožem. A do prdele, co zní až prdele, okej, okay, okej. Okay. Lidu, v zásadě ten klikr mě nějakým způsobem zázračně neslyšel. Měli bychom, asi bychom měli sundat ty skurvaný klikry. Zako, hoď to tam mlně. Dobrý, všechno je v pořádku, důležitý je, že budou ty parchanty tu ví. Ale byl tady ještě jeden z parchant. Bude ho kuchnout? Já ho vidím. Já ho vidím. Prděle, to byl tlumič, to byl tlumič, to je v poje. A já mu tam zkusím hodit tu cihličku. Schválně, co udělá. Jdeš tam. To jestli děláš ze mě prdě, tak jo, já ti prostě kuchnu, tak nic no. A do prdele, utíkej, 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 utíkej. V klidu. V žádném případě, dobrý, rozbij ho. Prdele, už jdou po nás, tak jdeme. Nora si pro nás, že nás se má je zdrhla. V žádném případě, prostě to prorvej, dělej, dělej, to stíháš. Ha, žádný další vojáci už nás nedostanou. Kurva, teda úplně ksicht od krve. Tak je to správně, kde seš? Ona se nadýchala těch spor, bude úplně v prdeli, ale Ellie, a Ellie je imunní, tak to v žádném případě pro ní není normální jiná změna, prostě jednoduše normální prostředí. A nemohla zdrnout daleko. V žádném případě se tady nikde tak neschovává, tady nikde musí být. Turima to neproběhla, tady to je jenom nějaké zákoutí, tady Turima to rozhodně nemohla vzít. Někde tu určitě bude. Kurva drát, tak já Turima to rozhodně nějaký způsob musíme nějak projít. Máme tu svini, někde tu musí být. Jo jo, koukám, že si zaběhla celkem daleko už treku, haha. A už ji slyším. Jak chrchlá, slyšíte ji? Já ji slyším. Jo, jo, dělá si svoje, má problémy s dejcháním, já se nedivím. Všem kvůli tomu, že to je stahovadina, to nemá dechat.
a má celkem problém, ale taky nemá šanci, no. Tady je, ani nezdrhla, nedokázala to. Tak, tady tě máme, ty svině, dveře jsou zabarikádovaný, nemáš kam zdrhnout. Where's Abby? You're breathing spores. You firefly? There are no fireflies anymore. Where's Abby? I'm fucking dead anyway. Why would I tell you anything? Because I can make it quick. Or I can make it so much worse. Think about what he did. How many people are dead because of him? Last chance. I'm not giving up, my friend. Sama se vybrala horším způsobem. It's me. Ellie. Are you okay? Christ. Is that your blood? She's hiding out in this aquarium. Arms up. I made her talk. Hey.
No tak jo, vypadá to, že jsme Ellie vrátila zpátky do nemocnice, kde se to všechno odehrávalo po dvou letech, nebo ne po dvou letech, po... No prostě jednoduše ty dva roky. Ty kráso, no. Ellie je na tom dost psychicky zajímavě, ale... Důležitý je, že to nějakým způsobem zvládne. Nicméně, tohle bude vše pro dnešní epizodu. V pravém horním rohu můžete nalézt odkaz na tlačítko playlist, kam postupně a pravidelně přidávám epizody. Mezitím, pokud nechcete propást tom další část této Let's Play série, nezapomeňte na odběr a uvidíme se příště u další části. Tak čus.